Ahojte, zas vás vítám u dalšího videa, u další recenze nějakého kapesního EDCčka a nyní to bude takové, dejme tomu EDCčko od Coltu, když nevím, jestli se to úplně dá říct tomu EDCčko, a k tomu se dostaneme hnedka v zápětí. Má krásnou takovou magnetickou krabičku, to je super, semíčová výstelka. A tohle ten nůž, musím se podívat, jak se jmenuje, protože už jsem to docela zapomněl. CT-591 má označení, takže to bude asi to jméno. A na něm je zajímavá jedna jediná věc v podstatě. A to je, že je z ocele D2, na kterou jsem byl strašně zvědavý. Říkal jsem si, ocel D2, to je prostě bomba, to je super. To musím mít za tyhle peníze, nůž D2 je perfektní. No a tímto moje překvapení tak nějak začalo a skončilo. Nebo to nadšení. Teď přejdeme zase k plusům minusům. Plus je cena, to je jasný. A plus je D2. Podle asi většiny lidí D2 je plus. A z mého pohledu střenky z takové hrubé G10 se perfektně úplně drží. Ale ty mínusy. Mínus klip, který prostě odstává a není to úplně ideální, je takový, vlastně připomíná ten Kershaw klip, který taky je zbytečně odstátý. Nevím proč. Další věc, když ten už namažete, tak celku slušně chodí. Co ještě zapomněl říct. Potom, jako mínus, ten liner lock je zase strašně tenký, jo, ale opět jsem se neshledal ani u toho Kershaw Crown, ani u tohohle, že by to jako nějak vadilo, jo. Je to takový subtilní, ale funguje to. Jo, já s těmi nůži nějak nepáčím a já nevím, neotvírám bedny nebo něco, prostě používám ho jako normální EDCčko na... No, jsem tam rozříznutí nějaké krabice, na ukrojení salámu a všech možných prostě věcí. S tímhle nožem jsem teda jako nic zásadního nedělal, tak jak třeba s tím Kershaw, s tím už ani nevím, jak se jmenuje, s tím jsem třeba kostil srnky nebo něco takového, chtěl jsem to vyzkoušet, s tím to jsem to neskoušel, ale určitě by to taky šlo. A teď bych chtěl přejít k tomu nejzásadnějšímu, a to je ta D2. Nevím prostě, kdo co má s D2, že jak je to strašně úžasná super ocel. Podle mě na EDCčko je ta ocel, co řekl slušně, nepříliš vhodná. Jo? EDCčko, který používám dnes a denně, tak bych chtěl, aby ho normálně nabrousil prostě. Kdykoliv potřebuju, tak bych ho přetáhnul na nějakým keramickým brousku jenom, takové tyčince keramické, a bylo by to super. Tato ocel je strašně houževnatá. Je to prostě nabroušení úplně šílená záležitost, když ten nůž ani nepodařilo nabrousit do úplně ideálního ostří, jak bych chtěl. Ta ocel ne, že by se ohýbala, ale spíš se tak jaksi třepí a buď to špatně brousím, což je možný. Určitě zastánci D2 nebo lidi, co mají nůž D2, tak se budou bít v prsa, že to určitě není pravda a že jsou blbec a že to neumím. Je to možný. Klidně jim dám za pravdu, když mě ukážou, že to jde. Ale já s touhle ocelí nějak spokojený nejsem. Mě to nějak neohromilo. Možná je to i tím, že já nevím, nůž D2, který bude tady Emerson za 5000, asi možná ta D2 bude jinak zpracovaná než tahle, protože jsem hledal, že i ve zpracování asi té oceli bude velký rozdíl, což si povíme u nože třeba Buck, který bude hnedka v následující recenzi. Takže myslím si, že možná Colt to nemá tak zpracované tu D2, jak by měla být. Další nevýhoda je, že ten nůž má pořád někde nějakou vůli prostě, jo. To jako trošku, ale má, jo. Ale sice super vyskakuje, všechno paráda, když se vyladí, musel jsem si koupit malý Torxy, abych mu stál ty střenky, protože bylo celé takové trošičku povolené.
ale to jsem měl už na více nožích, takže se mi ty torxy vyplatili koupit. Ale mně se zdá, že ten čep se pořád povoluje. Jo? Když bych si s tím nožem třeba hrál, což já s nožem dělám, že si s tím jenom takhle hrají, tak ten čep mě přijde, že se jako brzo unaví, jak kdyby a potřebuje dotáhnout a je to ještě tak blbě udělaný, že musíte udělat ten klip, jo, a pod tím klipem teprve samozřejmě ten šroubek, ne, kdyby to bylo z této strany, že by to bylo lepší, že by to nevypadalo tak hezky. Nicméně za ty peníze, určitě kdo si chce vyhrát s D2 a kdo si to chce dlouho brousit a koho to baví prostě a má na to čas, tak asi super. Za ty prachy fakt se to dá, to není špatný nůž, rozhodně ne. Ale jen jsem čekal trošku víc. Tak všechno, další recenze bude Bug Bantam. Takže zatím se mějte, ahoj.